V dnešní hodině si ukážeme, jak pracovat a vytvářet se seznamy v textovém dokumentu. A práci se seznamy nám slouží především tyto čtyři nástroje. Je to číslovaný seznam, seznam s odrážkami, zmenšit odsazení seznamu, zvětšit odsazení. Nejdříve si zkusme vytvořit jednoduchý seznam, například velikosti státu podle rozlohy. Použijeme volbu číslovaný seznam. Program nám automaticky zarovná tento seznam a očísluje. Pokud máme seznam dopsaný, mačknutí klávesy Enter a naskočí další číslo a opětovným zmáčknutím volby číslovaný seznam tento seznam ukončíme a můžeme pokračovat psaní běžného textu. Pokud bychom chtěli zvolit seznam s odrážkami, můžeme si vyzkoušet při vytvoření jednoduchého seznamu s odrážkami, například seznam předmětů. Použijeme volbu seznam s odrážkami. Nový řádek seznamu vždy vytváříme zmáčknutím klávesy Enter. A opět, pokud chceme ukončit seznam s odrážkami, zmáčkneme tlačítko seznam s odrážkami a můžeme pokračovat opět v běžném textu.